bych chtěl mít větší, teda po penisu samozřejmě. Dobrý no. Doslova celou dobu stačilo udělat jen tohle. Proč je to nenapadlo dřív, já se poseru. Ta borka není plnoletá, pá, jo, to je zajímavý. A co jako? To nemůže ty vole posilovat zadnici, když jako jí není 18 nebo co? Je to tahle ta věc. Hej, tak máme klíč, můžeme jít sem. Jakože je, no tak ty vole, tak zase moc vymyslej pičoviny, no. Až mám hrát ten Ring jednou týdně, zvělatí tak 30 plus týdnů na dohrání. No, proč ne? Proč ne? Proč bych si ukončoval ty vole svůj content? Ty vole načítací stránka normálně. WTF, to je ten dungeon legendární. To je dungeon prostě. Takže celou tu dobu jsem nebyl ani v dungeonu. Doslova je 12, ok, pousku. Jsem myslel, že jako, že ty nesleduješ anime, ale máš ty představy trošičku zkažený, jak kdybys ho sledoval, to je podezřelé. To je hezký tady. Akademie Raya Lucaria. Hezké. Úplně Harry Potter vibes mám z toho. Magické. Mám chuť na máslový ležák. Tohle je za mě jedna z nejkrásnějších lokací. Enjoy. Jo jo. Taky se mi líbí. OK, už se mi to nelíbí! Už se mi to nelíbí! Ale lokace je Robertek! To si to běž do prdele, jaký spameři pochcaní, ty vole! To slova, ze mě si děláte prdel, vole! Kdykoliv, když si to nějak ulehčím, kdykoliv, když něco prostě zabiju na koni třeba. A pak tady jsou mobky, co dělají tohle. Santa Claus cosplay normálně. Čuráku, popravím tě. Help me, I want to go home. Proč? Když je to tady krásný přece. Nejkrásnější lokace. Zatím to nevypadá jako akademie, ale jako nějaká... Základná fanatiku. Ježišmarja, z tohohle mám úplně nostalgické ty. Výborně, pecka. To by mě zajímalo, který mobce se kdy zrušil útok o to, že začal mrdat do zdi. Útok. A je klid. Pořád rozdýchá ty dřepy, jako nedivím se jí. 70, ale se divím, že to dodřepovala už teď. Abych taky rozdýchával dlouho, kdyby mi někdo poslal 5 sabů. Jak
to člověk naposílá párkrát, tak teprve si uvědomuje, jak moc to jde do peněženky. Aha, ok, dobrý, potěší. Potěší, potěší. Jdeme dál. Ne. No jasně. To ani náhodou. Já mě zavřel. Z tebe vypadlo pěknýho. Kuku Greenstone. Jo, to je dobrý, ty vole, název pro tuhle mopku. To je kukačka vyložen, jako mechanický hodiny, že jo? A zároveň je to úplný magor, protože kuku je synonymum pro někoho, kdo je prostě mešuge. Či to mi chceš říct, že tady je prostě jenom jako bonfire a to je... Jo, tu jde se dá. Kuku! Lol, základní zombíci. Takže tady jsem moc brzo. Tenhle bazén se mi moc líbí. Dej si máslový ležák do toho chlastko. Čau. U mě vysál manu! Metlo kaze, děkuji za 30 korun, děkuji. Těhotná a tolik, kolik toho udřepuje. Aha! Za prvý gratuluju, za druhý moc, vy jste úplně vylízaní, vole. A prej, že není plnoletá, kokoti. Prej je 12. Už jsem je těhotná, pak kreténi. Moc vtipný. Se 6 let, přesně. Au. Ok, ti zombíci mě začínají srát, ty vole. Tyhle evokuje to úplně pocit Resident Evil, tady tyhle mobky. Ty vole, fakt jako úplně, doslova i podobným způsobem mě chytěj. A úplně stejným způsobem je trvá zabít. Tak to je geniální. To je zatím nejkreativnější basic mobka tady v této hře. Oni ožívají, ty vole, ještě ke všemu. No tak to je cancer. Tak já jdu dál, no, mějte se. Asi to je docela tematická lokace tohle, že? Docela tematické, vypadá to jak Halloween tady. Kurva. Plnej Halloween, spuje pejsci, tak to mám teda kurva radost. Ty vole, jste tím jak v Outlastu. Jenom běžím, tyjo, a ignoruju všechno, co je kolem. Veškerý to šílenství. Ty psi ale asi zajebu, ty se neresujou 100%. Kurva, kolik jich... Můžu! Já to s tím! Já jsem se prostě nepustil ke slovu.
Dostal jsem stunlock. Prosím ne, prosím ne, prosím, jo, to je dobrý, to je dobrý. Oh. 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 Okay. Oh. Bůh mě nakonec miluje. Rikt. Přesně tak. Přesně tak, už toho mám dost dneska, tak jsem si flipnul switch, ať už bude padat jenom nic. Dobrou noc, čete, můžete jít, tady už žádnej kontentíček nebude, už trpět nebudu. Už chci jenom pozitivní vibe ve svém životě. Kdo tady po mně střílí, kurva, který z těch uhnilejch paznechtů má schopnost střílet do prdele najednou? Já jsem doslova, ne, to není. Bonfire, to je moje mrtvola. Kurva. Tak. Mám takový pocit, že ty psi musím zabít, protože tady bude. Nebo oni za mnou nejdou ani. Kdo to zase dořiti? Kdo to je? Ty vole, prežraju proti někomu, kdo si zrovna založil Knighted Voliora. Pevovku. Ty borec si založí čerstvou postavu a netka musí bojovat proti mně. Au. Jau. Jau. Přestaň. Přestaň se kap. Zabil jsem Godrika, zabiju i tebe. Backstep kde? Sutu. Okay. Já to mrdám, ty vole, mrdám to mezi půlky. To snad není možný tohleto. On je prostě přitáhne. A pak mě skoro one shotne. Night Elf na prvním levelu. Já už fakt, mě už nic nepřekvapí. Dobrý, peklo to nebude. Větší peklo to nebude. Dobrý, prodělečnej stream, OK. Fajn. Tak nugete obšťastní pět lidí v chatu z mojí peněženky, ne ze svojí. Pokračujem dál. I'm for down. Hovno, tady fakt něco je. Smithing Stone 4, ty vole. To je rare buggy. Nugget čůrá, já jsem že čůrá, ty vole. Ach jo. Tak v tom případě nevím, no, nevím, co s váma čete. Já nemůžu kazit zábavu tím, že tady budu naklikávat suby v mým chatu. Kde zase je ten Nuge? Teď je 10, ty ve mě říkáte, že je v práci do 10. Když po tom včerejším storíčku, co jsem viděl, tak bych se nedělal, kdyby byl na rehabce. Tak pojď. Hovno, Ahriman to dal, ty vole. Tak
Tak jo, tak to nerozdejchám asi. Asi umřu teďka. Ne. To ten pes tady! Ještě do prdele. Oba dva. Já to... Ne, já jsem si... To je pěkná sračka. Tyhle všechno je to sračka. Absolutní. Nebudeš to dělat. Jo, děkuju. Já to nedělám schválně, ty vole, chápeš, že prostě on je může jednou hitnout a... Nedělám to schválně. Nedělám... Miky Sisinku, děkuji za 5 subů. Děkuji. Prosím, radši panák než tohle. Radši pa... Olus modus. Po dlouhý době, co se tam namrdali 50 věcí, tak to konečně padlo, ty vole. To je to v tom kole 3x. Já to jenom tady změním. On to nemá totiž žádnou hudbu. Chat má, aha. To je Afterspin. Game of Rings. Okay. Počkej, kdy to se vůbec netočí. Vychází. Proč? Takovejch nových věcí, co tam přišlo. Takovejch nových věcí. Jak dlouho to mám mít? Znovu, halo, respin, chcete respin? Jako, netočilo se to, no. Nevím, proč se to netočilo tolik. During spin, spin time. 40 vteřin. Save. Ne, to je ještě horší, prosím. Ne, go back! A mě už teď je vedro jak svině. Já nechci. Dobře, a teď nějak dlouho, no. Mohli jste mít kolik na nose, ale stěžovali jste si, no. Tak, 1 až 100 minut. OK.
To je actually docela... Fajn. Okay. Takže kolik? Takže vlastně do konce dnešního Elden Ringu a 12 minut příští stream ještě, jo? Mikině. Napiš to tam, Nugete. Tenhle bazén se mi moc líbí. Kravata, děkuji za 30 korun. Máš tam okno, mám, že mi neúplně funguje síťka na hmyz a Nugget se sprchuje, aha, takže čůrá, sprchuje se ještě, no. Do dalších 10 smrtí, ne. Vzal radu z současné vlády skutečně k srdci, true. Vlastně tak. Karová měla pravdu. Tak, nebudeš mě otravovat. A ten level 1 Night Elf Warrior, který dost možná už ze mě vyexpil na dvojku, tak mě už neporazí nikdy! Cheater postranej, ty vole, to bude paladin možná. Ty čuráku! Já se tě bojím, přestaň. Já mám zrovna tak strašně dobrou zbraň, ty vole. Aha, ok, až tak, jo. Okay. Co? Ne. Ne, ty smrde! To je šulí novina, ty vole. Tohle je taková šulí novina. Abych měl přestat být prostý. Máš moc prostý. Ale to jsou prostě moje pocity. No tak to jsou hot. Ne, prosím ne. Ne, já mám mikinu. Já mám mikinu na so... Prej asi má heirloom equip, jo no. To není moje hudba. Už teďka byly nohy.
Tak si vypni topení, kámo, já netopím. Já netopím. Ty topíš? Vážně? Tak to musíš být bohatej. Hrudník na zemi, ty máš hrudník až na zemi. Ale psychicky nezvládám. Já to RPčko rád nebudu. Hovno. A za to si Pavel zaslouží douny. Děkuju kravate, děkuju, zasloužím. Spíš si to zasloužím za těch 5 sabů do chatu, jo? To bolelo mnohem víc. Takže to bylo 10krát tady tenhle donate. Ale děkuju, vážím si toho. Kdo ti řekl, že máš dolejzat až sem? Nebudeš nic dělat. Všechno ti zakážu. Úplně všechno. Doma budeš. Žádnej Fortnite, nic. Měl tvrdej sex se svým strýcem. Co? Já to fakt nemám. Nemám to rád. No. Ne. Ty pousy se mi zase přitáhne. Šurák, vole. Aha, to je vyloženě, od něj dostaneš spell, gravitační studa. Andrej, končíš. Já to je, děkuju. Tak za suby dostaneš též peníze. Ježiš, ty seš tak hodnej kravate, děkuju moc, děkuju. A ti to nebude chybět na plyn. Moc si to vážím, děkuji. Tak překvapám, že tady. Už mám pocit, že mě to zabije. OK. Zajímavé. Určitě tam něco bylo. Tam se dalo to jít. Protože jsem něco jako mimozemšťané tuší, oni padali na zem meteority, tak co si pamatuju. Aha, zajímavé. Nevyhodí mě to dole, že ne? Ne. Já nechci. Panenko skákává! Co to kurva je? Kolik to má HP pro boha? Try checkpoint, to bych byl rád, no, ten dlouho nebyl, ten bych ocenil. Ježiš, já umírám teplem. Nic tam nebylo, jo. Jako nechce se mi tam za ním zpátky docela. Zap to, more. A vy chcete, abych umřel? Tady 100% tam nahoře byl ten bonfire. Nemůžu! Vyplivni mě, prosím.
Já myslel, že to je jeho jakoby slabý bod, že tam mám do toho jít píchnout. Je to sem. To je scripted, já jsem neumřel, to je scripted smrt. Neumřel jsem. Jenom jsem v pekle. Počka, ta mobka mě vždycky portne někam, když umřu. Jak jako někam? Kde to kurva? Prosím, aspoň to kolo se mnou nevymrdá. Však je tak na píču. Ty vole. To není možný ani. Jo, jdem v té mikině třepovat, proč ne? Kde budu třepovat a co budu dělat u toho? Udělám rovnou ty dřepy, no. A nebo ne, jako... Kam toho budu muset mít jednu ruku nahoru, nevím. Ne. To je normální joke! Sorry, no. Takže ještě budu mít bundu ke všemu. Tam to 1,60 se dobře počítá. 4 minuty! Naštěstí, OK. Ale stejně v tom musím dřepovat, výborně. Hezký mák úplně, no. Nemůžu hejbat pomalu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Co je kurva tohle teda? Ten normální jump king tady ne. Já jsem až na severu mapy, to nebude dobrý. To nebude absolutně dobrý.
I want to go home, didn't expect trap. Skill ahead. Takže to portne vždycky sem. Portne to sem. To není random port. A co tam budu dělat? Nějaká mopka. Já tady ten skok taky není úplně příznivý. Není ani možný, ty vole. Takým kolem je nějakej zachcanej opičák, který mi to dělá na schvál. To není ani možný dneska. Udělal stejně dřepu, jak ta borka dneska a budu mít prdel jak štýrskej valach. Musí přeskočit. Jak NPC momenty, tam ty čáranice na zemi mi řekli, že můžu. Kde skill moment? A je to tam dál počmáraný, takže tam AVS někdo skočil. Ne, už zase. Christ. Že tak kdo to dostane dneska? Zkus koně nemůžu, tyva, to by nebylo peklo, kdybych tam mohl jezdit na koni. Dobrý, aspoň to dostane někdo, kdo si zaslouží ty prachy. Takže Arcade Bull. Kolega, co streamuje variety, který ho baví. Velice dlouho, velice často, 100% streamuje i teďka, Project Zomboid. Dokonce si rozjel svůj vlastní roleplay server v tom. Třeba nějakou spruhu, ty vole, která mi trošku postaví. A to je ta horda, no, která tady byla dole původně na křižovatce. Tak jenom. Co? To je jako čára. Tady asi teď chvilku zůstaňte. Je! Yeah. Jo, moment, chvíličku. Pavle, tyjo, zasloužím, je, yeah, a děkuju. A děkuju za takový dál. Já trošku držu ode mě dál, já zůstám tady. Děkujeme, tyjo. Díky. Jsi ještě tady, jo, tyjo. Já streamuješ dneska? Jo. Děkuju. Nečekané. Nečekané. No, ty vole, ale moje to, ty vole, To mě zajímalo, jak působí Zomboid RP. Už si to můžu sundat, já si to musím sundat.
Jo, můžu sundat bundu, píšu moc. Ty vole, já se teď cítím jako úplně nahej, ale úplně v té mikině. Ta mikina je úplně v cajku. Dobrý, lava mě nezabije. Na one shot, to je fajn. Ale teď tam je nějaká mobka, vzhledem k tomu, že to je takhle na severu, tak... Try down. Jo, radši bych chtěl. Počkej, ale ty netopejři, to už jsem zabil několikrát, ne? Jo, tak tryovat down nebudu. Už jsem zatrajoval dvakrát tady. Dobře. Jo, dávaj mi za víc, no. Jeden hryzanec a... Kurva, oni jsou napuštění, ti netopejři. To si děláš kůdu ze mě. To je normální peklo. To je fakt doslovní peklo tady. Ještě po mně střílej, paráda. Musím! Ne, au! Jo, mě varšotné prostě! Proboha, proč? Já jsem se měl na vás vystrat, ale mi mě stejně sebral. Kdybych si tam dal čeku a pak šel mě stejně sebral, je nevyhnutelný, kurva, fix. Proč já? Nevím, co to zkoušá v late game lokací. Ty je vidět, že jsi přišel. Běž do prdele! To není normální dneska, fakt! Kriste, pane. Okej, skvělý. To je kombo, že si zatočím dvakrát. A jedno z toho je nic. Free spins, přesně tak. Já to dělat nemůžu tohleto. Ukete giftní 500 subů, máš moje povolení. Mě to, já to nemůžu dělat, čete. Tyhle streamy, mě to zrujnuje. Přichází. Takže přijít odsud. Řekl jsem 500 sabů, myslel jsem 500 korun. Mojí peněženky, o který přijdu. Aha, Golden Runa 9, hovno. Tady to je docela lukrativné. Ale prostě, když s tím mám problém, tak prostě... Ne. Dávejte mě do té hlavy. Proč jsou tři? Proč jsou tři, nebyli tři, byli čtyři, teda co, byli dva, ne? Já nevidím, já nic nevidím, ta skurvená retardovaná kamera prostě... Teď jich je pět? Ani netuším, jak je možný, že furt žiju. Oni na mě dojde ještě z té druhé strany. Co? No.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Promrdnu jsem ovladačem tuhle krabici od pici. Mám v piči. Mám v piči, nebudu se ani snažit to vypodendávat, je mi to jedno. Ok, ta krabice mi otevírá mapu. Musím popořat, jak ve... Ok, seru na to, vole, nemůžu hrát takhle. Musím jak ve Vovku to pulovat prostě. Jaká pizza? Viděl jsi někdy krabici od pizzy, která by měla ukázaný na sobě, co to je za příchuť? Aniž by to byla pizza do mikrovlnky. Pak netuším, nějaká, co jsem si koupil. Budu ty mobky pulovat po jednom, jak ve Vovku. Už jsem pulnul dvě, výborně. Mr. Tank normálně. Ale mám vejškovej rozdíl, mám vejškovou výhodu. Anakine. It's over. Netopejři. Vaňte se svému novému vládci. Je co? Radikální situace vyžadují radikální řešení. Je tak už. Tak. Mrtky skrtka. Je to úplně jedno. Vy mě můžete one-shotovat, já můžu abuzovat to, že nejste schopni vyletět vejš jak metr nad zem. Idioti. Darwinismus se vás, tohle je důvod, proč vaše pokolení končí. Evoluce vám zatrhne život a je úplně jedno, že tam prostě altruisticky tvůj kamarád, vole, to vezme za tebe. Děláš si prdel ze mě? Co to? Mně to normálně dodžuje. Dobrý, okej. Okay. Okej, dobře, tohle necháme žít. Jo, tenhle je dokonce schopnej sem vyletět. To je každý unikátní specimen normálně. Každý se chová jinak, ty vole. Normálně tleskám From Software. Je vidět, že umělá inteligence už je zahrnuta ve hrách. Vývojáři nám to neřekli, protože by lidi si mohli stěžovat. Ale už to tam je, strojové učení v akci. Vážně, budeš to furt dělat, vole. Ok, Harry. Jdu do baráku. Tak, tady tenhle jeden netopér mě nezabije. No tak to určitě! To jsou úhod, ty vole. Když mi zakousneš do krku, kurva fix. Není mi 13 a nejsme na vesnický zábavě. Do prdele. Další dva. Je se mnou konec. Ty vole, jak jsem přeskočil ten projektil. Pojď sem, ty svině. Tak. Poslední. Poslední debílek. A pak už to budu moc proběhnout, protože jsem tady tenhle loot. Pojď ty! Stýdlívko. Mě to oplácí normálně. Tak já jdu za tebou. Netoho lituju. Je to tam u tebe hot docela. Okay. Tak kvůli čemu jsem se tady nechal zavraždit několikrát? Kvůli doutajícím motýlům krát 5. Výborně!
Tak to jsem opravdu rád, že se 20krát zepoval a totálně si zničil nervy a proděravil krabici na pizzu. Kvůli 5krát doutnajícímu motýlu, vole. Skutečně last game moment loot tady. Já nevím, já mám chuť vzít tu kuši do ruky a prostě postřílet. Já nevím, kolik mám ještě šipek a... Trvá to moc dlouho, já jsem netrpělivý, jsem vytiltěný. Last Game Blitz, jo, to by bylo super, kdyby tenhle stream zasponzoroval Last Game Blitz. Už gifnul tak kolik? 30 subů za dnešek? Ne. Ne! Ty pič, on je chtěl zjít drápama. To mi neskončilo dobře, kdybych tam byl. Na koncovým bodě těch drápů. Let there be fire. Ty vole, mi to dokázali, čete. Why is it always like a dream? Čete, by to dokázali. Jo. Mi to dokázali, čete. Still no grace, já si prdel, to pokračuje dál, tak jo. Toto. Ok, pěkný. Dobrý den. Aha. Lávoví slimáci, dobře. Kteří plivou oheň, ok. Dobrý Martine, já jdu dál, jo. A co umřel tenhle? Mám meduzu jako štít. To je debil! Ha, to jsem ještě neviděl. Je to tady. Enemy ahead, therefore try ranged battle. Mm-hmm. Grace ahead. Yeah. Tam za rohem. Já to vidím. Záchytnej bot. Let's go. Aaaa, já jsem... No. Je to jen hra, u který jsem si dal pravidlo, když zemřu, tak budu si procházet finančním, psychickým a fyzickým utrpením. A jo, je to jen hra. Prosím, já chci panáčka, prosím. Dej mi panáčka. Dobrý, tak čtvrtou vestru, ta vestru, vrstvu. Aspoň bude pokoj. Počkej, ne. Já už jsem myslel, že to půjde na to bez armoru. A tak stejně mě všichni one-shotujou, tak je to úplně jedno. 58 minut emote only. Takže do 11 dneska. A ještě půl hodiny příští stream. Dejte se, čete.
Imagine nemoc psát, lol. Nukete, dej to tam ten timer, ať lidi ví. Má být vidět přímo na tom streamu, co je za efekty up. Tak to není vůbec interaktivní. Děkuju, děkuju. Já to prostě proběhnu. V pohodě, nic se nestalo. V hře se nic nestalo. Jenom jako mě prostě bolí prdel, no, jako... Natrhlej řitní otvor není nic příjemného. Pojď vše. Já mám takovou kliku. Ježíši Kriste. Pane bože, já jsem si vyzkoušel, jak moc ta postava přežije, ty vole. Holy shit. Já, mně se normálně sevřel hrudník. Dva, oni jsou dva. Ok, zkusíme tu kuš, třeba jsou na jeden hit, nebo tak něco. Jo, no, to je v pohodě. Aha. Já na to nemám šipky. Teď jsem si toho všiml vlevo dole, já už jich mám málo. YOLO! Zemři ty svině! Dobrý, pomstil jsem se. Tady se proplížím. Právo na mě čumí. On se to plíží, fuj! Pojď. Počkej, to je někdo jiný. Jo, aha. To je můj postčer za 5 let, ty vole. Jdu na tebe, mám tady... Yes, jsem zachráněn! Pro boha živýho. Jsem zachráněn. Konečně, tam je loot. Jak se k němu dostanu? Aha. Já ho chci. A tam je další. Ok, než zabiju dědu, třeba má nějaký unikátní loot, přece nevím, to unikátní mobka. Každý, když jsem ho píknul, tak z něj vystříká mrtka. Je hezký, že si to užíval takhle. Nugete, ještě mám mikinu na sobě, to je 11. Pohoda. Mě chcej, kudy. Jo, tak to není pohoda. Můžu se portnout zpátky? Ne. Ne. To jsem. First off, I failed. Co to je? Tady je absolutní tma, se bojím. Mám něco jako pochodeň. Nemám pochodeň. Ale mám nějaký item na světýlko, no? Já nevím, jak to tam mám všechno na dva, to by to bylo scrollovací, tak byste musel vždycky resetnout. Já nechci, aby to bylo scrollovací, já chci jenom, aby to bylo po straně té obrazovky, tam nemusí nic scrollovat. Crafting materiály, bossing materiály, incantation. Nemám světlo. Ha!
si jdu plná na HDMI kabel. Jo, hurá, boss fight, ty vole. Je to tady? Budding Cave Moss. Okay. Hidden path ahead. Takový zasranej lhář, kámo, není ti to blbý? Není ti to blbý, vole, 10 let starý joke. Co je? Proč? Co to dělá zase? Aha. Dobrý dol, skvělý, paráda. Prohrál jsem proti, vole, jedný skurvený paně. Tak mám boss fight proti dvěma. Aha. Jeden útok za celý hápka skoro, to mám takovou radost. Jsem ti dál. Aha. Ok, ta s těma hákama je silnější, takže ta s těma kulačka musím umřít nejdřív. Ta s těma hákama je pomalá, takže musím je rozdělit. A zabít odděleně od sebe. Ne. To jsou hodla, vole. Jo! Rovnou do mě jsem ti to píchnul! Au. Rovnou mezi dvízka. Pojď, pojď. Yes! Ještě! Jak to? Zasekla. Ona se zasekla. Tak to ne. To doslova nemůže jet. To, že vám to obchází, what the fuck. Ne. Já nejdu zpátky. Abuser, já můžu být abuser, jaký chci. Myslím, že si to zasloužím potom, kolikrát ta hra abusnula mě. S těma dračíma huntrama nebo tak něco, že když zabiješ jedno, tak ten druhý dostane schopnosti. LOL, OK, tak tohle nevyroluju, to musím jít pryč.
Ne! Ty mrtko zasraná! Já to prcám, ty vole! Já to normálně prcám! Ono si to prostě najelo až ke mně! Nic moc, já tohle bose porazil mojí Tese, když jsem na autopilota na dálnici. Jo, určitě, samozřejmě. Tak si, vole, to měl naskriptovaný, vole, a ten Elden Ring za tebe autopilotuje někdo. Už nejsi schopný, vole, ani sám řídit auto. To je deprese dneska, fakt. Legendární hra, prostě. A místo toho, abych si ji užil, prosím panáčka, já ho chci, já ho prosím, ne, já nechci další bonus, nechci. Ne, možná sub only ještě k tomu jmou to měl. Fakt padne sam po umlej. Ne! To je ještě horší! I don't wanna, man. Oh my god, guys. Holy shit, look at this. No. Okay, let's try the boss again, guys. I don't wanna do it again, but I have to, because I want, I don't know what I want. Hearing your English sounds like watching Fake Agent. Yes, that's because Fake Agent is from Czech Republic, man. We do the best porn here. What's Fake Agent? I don't know what you're talking about, man. Is that like Team Fortress 2 or something? Like the spy, you know, that's an agent who changes form into enemy players, you know? Do you like slots? I love slots, man. Slots are... Can I say I love slots on Twitch now? I think I can. Yeah, I can. I can say I love them, but I can't stream them. Opinion on lollies, yeah, lollies are cute, but that's it. Fuck you, dude. Fuck you, man.
Wait, guys. Wait, guys, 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 guys. I hate. No! Okay, fun's over. Fun's over. I fucking hate this game. I fucked up my controller, man. Oh my god. How do I fix this? I'll have to fix it later. Why I can't port myself away? I can't. Can I? I can't get away? Dobrý den. You cannot travel to sites of grace until you rest at one. But I did! I did! Itka, thanks for the 32 months. Oh wait, I have a free spin. Oh my god, guys! I have a free spin! Oh, holy shit, guys! Let's do the free spin! Holy shit, man! I'm gonna be rich? No. No, this... Dude, this is fucked up. This is actually... fucked up. Completely out of no. What? I'm done. I'm done. I can't do this anymore. I'm going on a vacation. What the fuck is happening? What the fuck? What the hell? This is fucking insane! Okay. Alright. Elgrove, thank you for the 12 months. Thank you. Welcome back. Thank you.
Alright. More spins, I love spins! Spins are the best! Let's go! No. What? How do I do that? How? No. No, no. Oh. Okay, that means I have to take my shirt off. Andrej. But I still have to have one more layer on myself. So you're streaming from Malta now. Yes, I'm streaming from Malta. Yes, yes. I don't have to pay for gas because it's warm here. Thank you for 50 korunas, Miguel. Thank you. So I can take off my sweatshirt now. How many minutes? 57 minutes. So 7 minutes today, then 50 minutes next stream. But that means I have to be 40 minutes without the shirt. Fuck. Okay. Well, at least... No, it counters all your clothes. No, fuck you. My rules. My wheel, my rules, my stream. My money. Huh? It should be. Alright. Nugget, write the things down. Oh, no, what I'm doing. What am I doing? Do I fix this shit? Great. Fucking great. I need something in my veins right now, so this is perfect. Fuck. I have some vodka. It washed off the bumbu cream. So it looks like this. I don't know why did I have to pour so much. Fuck, man, I fucked up my controller, dude. This bums me up so hard. Look, guys. Look. This is a first for me. I never fuck up my things when I'm raging. I have to fix it somehow, but I don't know how. Yeah, I think I see the problem.
And I don't know how I, how did I do it? How did it happen? This should be fucking impossible. This should be fucking impossible. Well, I guess it's gonna stay like this forever. Not like this. Yep. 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 Well, at least I know for the future. Končím dneska, seru na to, ty vole, mrdám to. Připrav se, tep se zrychluje, adrenalin pumpuje v žilách a hráč v tobě po celém dni konečně ožívá. Tady si sežerte ten poslední free spin, já jdu hrát, běž do prdele, nechci tohleto. Já si jdu zapnout Ghostbusters. Nedávám to už dneska. Já se nedím, že tuhle hru všichni hrajou naked, ty vole, to nemá vůbec cenu. Aha. OK, tak příště začínáme s čím? Nah, little bro, talking first world language for real. Fuck you. Si děláš prdel. A to, ne. Ne, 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 ne. Ne, to je... To je seriózně rozbitý. Takže zpátky na mikinu, jakože jo. 12 minut. Takže já budu 12 minut v mikině. Pak budu v tričku. Ne, 12 minut v mikině, pak budu v tričku, pak budu bez trička. Já nevím, nějak to počítejte, ty timery Nugeté by se tam fakt měly nějak zakomponovat. To je dobrý, nebudeš nahej, ne? No budu, jako budu, to... Ta mikina projde později než tohle. Další vrstva může být i pod prsenkadou, aha. Kurva... Já nevím, jak se mi to povedlo... ...tím ovladačem. Ono to obviously ten šroubek nějak promrdal tím. Dva, jak člověk vůbec rozebere ten ovladač takhle? Jo jo, já tam budu dělat pro každé prostě zvlášť Ben, ale když nebudeš chcípat, tak tam možná budu stíhat dělat timery. Okay. Mám, jsem odstranil jeden ring. Škoda. Jdu hrát jinou rage hru, akorát tady v téhle rage hře budu... dobrý. Já si myslím... No jasně, okej. Okay. No tak tohle je play teďka, čete. Tohle je play, já prostě rozeberu ten ovladač, jo. Koukám, že je šroubek.
tady v tomhle tom. Problém je to, že tady ten šroubek se mi z nějakého důvodu projebal tou dírou ven. Takže mě prostě stačí jenom... Asi no, prostě se vyloupnu, ale nevím jak, protože tam nezůstala zase taková díra. No, takže to tady taky očněruju a pak to tam zase šroubuju. Nevím, zdá se mi, že je to dost hrát hra, dost si mě odranil, abych to instalnul. No tak to jsou, tímhle jsou sousovky typický, kámo. Je to prostě hard, ale víš co, vždycky, když je něco hard v tom, tak můžeš jít grindit a vylepšit se co nejvíc, abys to měl lehčí. Ale je to prostě něco jako Jump King, no, prostě něco, co se zdá hard, tak potom může být easy, protože se prostě naučíš ten pattern toho a víš, kdy dodžovat a pak prostě ti ty mobky neudělají vůbec nic. Tak.